Připravíme si rajče, rajčata, hrnec s vodou, pěnovačku a případně nožík. Vodu v hrnci přivedeme k varu. Z rajčete odstraníme zbytek stopky a jeho spodní stranu nařízneme do kříže. Pro snadnější stahnutí slupky z rajčete jej nakrátko ponoříme do vroucí vody a počítáme do 8 až 10, dokud se naříznutá slupka neskroutí. Následně pěnovačkou rajče z vroucí vody vyndáme a ponoříme jej do mističky s ledovou vodou, aby se zastavil proces směknutí. Nakonec z rajčete opatrně nožíkem nebo prsty stáhneme slupku.